Víte, že my jako sociální demokraté jsme tento návrh na narovnání s církvemi kritizovali od samého počátku. Sociální demokracie nebyla součástí vyjednávání, které se kolem tohoto návrhu zákona odehrávalo. Sociální demokraté hlasovali proti tomuto návrhu jak v poslanecké sněmovně, tak v Senátu. My ho pokládáme za riskantní z majetkoprávního hlediska. Obáváme se prolomení restituční hranice 25. únor 48, ale také ten návrh pokládáme za nespravedlivý a pokládáme ho za předražený. Chci ještě jednou zdůraznit při příležitosti rozeslání této složenky, že my jako sociální demokraté neodmítáme to, aby došlo k dlouhodobému narovnání vztahu mezi státem a církvemi. Odmítáme tento způsob narovnání, který předkládá koalice ODS a TOP 09. Já bych proto rád dnes hovořil o naší alternativě, kterou máme připravenu a kterou máme k dispozici. V situaci, kdyby se podařilo tento návrh zákona zamítnout, navrhujeme, aby se neprodleně uskutečnilo nové kolo jednání mezi vládou a církvemi za účasti tentokrát od všech parlamentních stran a na toto nové jednání by sociální demokracie přišla s návrhem, který zahrnuje dva základní principy. Ten první princip našeho návrhu je vznik veřejnoprávního fondu, do kterého by se převedl církvemi nárokovaný nesporný majetek, který církve pozbyly prokazatelně po 25. únoru roku 48. A tento fond by měl veřejnoprávní povahu, byl by spravován církvemi a z výnosu tohoto fondu by se financovaly pastorační, sociální, kulturní a další aktivity církví. To by byl jeden zdroj pro financování církevních aktivit. Jako druhý zdroj navrhujeme daňové asignace. To znamená, že by se lidé mohli rozhodnout, že by část své daňové povinnosti, týkalo by se to daně z příjmu ze závislé činnosti nebo daně z příjmu z podnikatelské činnosti u osob samostatně výdělečně činných, lidé by se mohli rozhodnout a část této daně by mohli poskytnout buď církvím, nebo by je mohli poskytnout tuto část daně jiným transparentně hospodařícím neziskovým organizacím. Je to princip financování, který funguje v některých jiných zemích Evropské unie. Někde se jmenuje církevní daň, někde tomu říkají daňové asignace. My se domníváme, že by občané mnohem příznivěji přijali takovýto způsob financování církví, protože by se mohli rozhodnout sami, jestli církvím finanční prostředky poskytnou, anebo jestli například poskytnou na nějaké jiné neziskové aktivity. Proto tyto dva naše návrhy, ať už jsou to daňové asignace nebo veřejnoprávní fond, předkládáme jako alternativu vůči tomu, co navrhuje Nečasova vláda a co se setkalo podle naší zkušenosti, které máme z debat mezi lidmi, co se setkalo s velkým odporem mezi našimi občany. Já jsem přesvědčený, že vláda nemá dostatečnou společenskou podporu pro to, aby provedla takovýto způsob církevních restitucí a že postoj sociální demokracie v této věci vychází z mínění a názoru většiny společnosti. Především chci říci, že ta složenka není úplně stejná, byť my trošku nepřímo navazujeme na Kalouskovu složenku, kterou Kalousek rozeslal před volbami v roce 2010. My teď dáváme občanům možnost, aby touto formou vlastně Kalouskovi tu jeho složenku vrátili. A především jsou tady určité změny a jednou z těch změn je velmi viditelné razítko, které je umístěno na každé této složence a které jasně říká neplaťte, vraťte Kalouskovi a Nečasovi. Čili já se domnívám, že vzhledem k tomu, že tato složenka vypadá skutečně jinak, než byla ta Kalouskova složenka, tak si myslím, že by to nemělo nikoho uvést v omyl, aby si myslel, že to je nějaká složenka, která je mu osobně určena. Navíc tam nejsou žádné samozřejmě identifikace, které by se týkaly konkrétních občanů. Je to prostě Kalousková restituční složenka a mimo jiné, když připomenu to, že když sociální demokracie zveřejnila svoji kampaň, kde se zaměřujeme i na nespravedlivé církevní restituce, tak nás tuším předseda poslaneckého klubu TOP 09 Petr Gazdík vyzval, abychom polemizovali s TOP 09, abychom nepolemizovali s církvemi. Je to i jistá reakce na výzvu TOP 09, abychom tedy TOP 09 přímo zmínili v souvislosti s návrhem na narovnání s církvemi.
Pokud je o představu o daňových asignacích, tady už v minulosti několikrát byly zpracovávány propočty, které se týkaly možnosti daňových asignací. Naše představa je taková, že by ta částka, která by byla vyčleněna na daňové asignace, byla o něco málo vyšší, než je částka, která je dnes poskytována průběžně ze státního rozpočtu církvím, právě proto, že část občanů přirozeně by si zvolilo jiný cíl pro své daňové asignace. A víte, že vznik daňových asignací je dlouhodobý požadavek neziskového sektoru v naší zemi a my bychom byli velmi rádi, kdyby se daňové asignace do našeho právního a daňového systému dostaly. Konec konců podpora daňových asignací je dlouhodobě součástí volebního programu sociální demokracie a podle našeho mínění by se daňové asignace dobře doplňovaly právě s oním veřejnoprávním fondem. To znamená, že financování církví by do budoucna stálo v naší zemi na dvou pilířích. Prvním pilířem by byl veřejnoprávní fond, do kterého by se vložil církvemi nárokovaný majetek. Církve by sami rozhodovali o tom, jakým způsobem ty finanční prostředky budou rozděleny. A tím druhým pilířem by bylo rozhodnutí občanů, těch, kteří by se rozhodli sami církve podpořit v rámci jejich vlastních daňových asignací. A ten princip daňových asignací je jednoduchý. Část daně, kterou občan zaplatí do státního rozpočtu, jednalo by se o část daně z příjmu fyzických osob, ze závislé činnosti nebo OSVČ, tak tuto část daně by prostřednictvím svého daňového přiznání daňový poplatník nasměroval na určitý veřejně prospěšný účel a tím příjemcem by přirozeně mohly být také registrované církve.